Pecka. Jo. Jo. Vaši pokon tam střílíte. Je to v okně. Tak. Na pravé straně toho okna. Jo. Vidím ho, na levé straně okna. Je to za? Ne. Kouká mu tam jenom hlaveň. Nebo že by jo? Levej roh, úplně levej roh baráku, zleva.
jsem se malem posral. Teď se mi dostal. Stopuju 20 minut. Po 20 minutách stopuju mašinu. Kdybyste doběhli jako první, dejme tomu do 30 vteřin, do 40 minut. Headshot! Jo, ty vole, ho tam nenechám. Tak jo. Bank. No, ani nápad, běž. Buď rád, že jsem tak hodnej. Dobrý, dobrý, v pohodě, dobrý, dobrý, já půjdu, v pohodě, dobrý. Dobrý zásah.
Jo, no, běž. Tak to jsem se vyzradil. Ty vole, to je škoda záznamu tohleto.